Čau lidi, přijdu vás u nového videa. Dneska se podíváme na 5 triků, který by každý koloběžkář uměl umět. Jdeme na první trik a to je bunny hop. A vlastně to je skok a pokud ho nebudete umět, tak nebudete umět logicky žádný trik. Potřebujete umět normálně vyskočit, což už asi umíte. A potom vlastně budete zkoušet různě takhle, budete dělat. První kolečko dopředu, musí takhle, potom vyšvihnout desku a narovnat ji. Takže a vypadá to vlastně takhle si to budete učit. A potom vlastně to zkusíte a dáte to. Tak může mít ten další trik. Další trik je no foot a bun foot. No foot je, že uděláte takovou roznožku s vyskočením. No foot je, že skočíte jednu nohu a vlastně a nevím, jak se to teďka jmenuje, ale je to podobný no footu a že vyskočíte, dáte přední nohu takhle dopředu, takže no foot se trénuje tak, že vlastně jenom děláte toto, potom budete zkoušet magnet, což je toto, a dáte si tam tu sobě koloběžku a potom vlastně to zkusíte a můžete to i kečnout a to. No a potom jdete bun foot a to vlastně dáte jednu nohu pryč a můžete to udělat s bunny hopem. A potom vlastně ten, nevím, jak se to jmenuje, vypadá to asi takhle. A to je to stejné, co nemáte jak učit. Můžete si to učit jakože takhle. Takhle jakože, zkoušet jakože kopnout. A potom to můžete zkusit jakože. A dáte to. Takže můžeme mít rovnou na další trik. Další základní trik je 180. Což vypadá takhle, že se otočíte o 180 stupňů a musíte se naučit vlastně jezdit pozadu, ale to musíte až potom. Vlastně vypadá to asi takhle. To je lehký a musíte to cvičit tak. Děláte toto a dáte si tam nohu vždycky. Takže zase a vlastně vy, abyste šli, musíte se podkrčit a hodit tam tu koloběžku. Jo? Takže vlastně takhle to budete učit a snad vám to nějak pomůže. A můžeme se přesunout na další trik. Další trik bude bar spin. Vlastně bar spin už je takový těžší trik. A musíte se to naučit točit. Takže pokud jezdíte pravou nohu dopředu, tak vezmete pravou ruku. Já to mám zrcadlově obrácený, pravou ruku, takhle půjdete a levou rukou to chytnete a otočíte to. Takže takhle. Podeberete, chytnete, podeberete, chytnete, podeberete, chytnete. Ono se budete takhle trénovat. A takhle to. A ty, co jezdí levou nohou dopředu takhle, tak takhle, a vy zase to budu dělat na obrácení levou rukou. To je zase zrcadlově obrácený. Udělej to stejně, takže tak. A pravou rukou chytí takhle. Takhle. To takhle se rychle teda neumím, protože jenom mám opo bar spin. Takhle to vlastně trénujete. Furt dělám ten opo bar spin, jo? Nebo pro mě opo bar spin. Takhle. Až se to naučíte, tak to asi bude vypadat takhle nějak. No. Takhle právě vůbec ne. Ale asi nějak takhle. No. No, teď musím se přesunout na poslední trik. A poslední trik bude tail whip, že to je protočení desky. Bude to asi nějak takhle. A to je dobrý trik, že to se můžete naučit třeba, já nevím, třeba buttercup, já nevím, z toho bar spinu a tail whip se můžete naučit bar, whip, bar a takový kraviny. Takže musíte se nejdřív točit desku naučit, vlastně to začít takhle, třeba se bouchnete do nohy, to je jedno, vlastně děláte řídítkama 8, koukejte na ty řídítka, jo? Tak, potom, když se to naučíte točit a nekopnete se prostě, nebo prostě nešvědnete, tak musíte udělat toto. Pravou nohu přední dopředu a
zadní to odkopáváte, chytnete a jdete dál. Takhle zas, chytnete, dáte, bum. Chytnete, dáte, bum. Potom až tohle budete umět, tak můžete z té nohy vyskočit. Takhle to trénovat, potom se vám to třeba povede takhle. Když tohle budete umět, tak teďka nejlepší fáz, už uděláte ten tail whip, ale dáte tam nohu a dopadnete zase zpátky. Takhle. A dopadnete to. Takhle právě ne. No, takže takhle. Vypadá asi nějaká taková. Snad se vám líbilo video. Napište do komentářů, jestli se vám to povedlo udělat nějaký z triků. A můžete dát like a odběr pro další video. Pokud dáte 20 lajků, tak natočím video ve skateparku a naučím vás třeba double whipa nebo rewind whip. Takže čau.